Televize Nova uvádí v hlavní roli v českém znění Zdeňka Junáka. Ve filmu Operace 100 dolarový gang. Podle románu scénář dále hrají v českém znění Luboš Ondráček, Zora Besrlová, Ladislav Lakomý, Jan Grigar, Karel Bartoň, Pavel Vacek, Eva Gorčicová, Jaroslav Dufek a další. České znění připravili překlad Tamara Váňová, české dialogy Eva Řehořová, dramaturgie Rostislav Lancman, produkce Božena Kubíková, zvuk Karel Peřinka, režie českého znění Jiří Kubík. Výroba režie Vyděračství patří k nejrozšířenějším zločinům ve Spojených státech. Jednou z nejhorších forem organizovaného vyděračství je takzvané vydírání ochranou. Pokud drobný živnostník odmítne zaplatit měsíční poplatek gengu, který působí v jeho čtvrti, většinou přijde o firmu, ale mnohdy i o život. No, Billy, už máš ty úlohy hotové? Jo, už píšu poslední, dědo. Dneska zavřeme trochu dřív. Jasně, stejně už nikdo nepřijde. Čekám. A kde je zbytek? Nezlobte se, ale obchody teď jdou špatně. 100 dolarů je strašně moc, trvá dlouho, než je vydělám. Stovka. Nezapomeň, Rosie. Přijdu zas. Ano. Tyto vyděračské gengy jsou dokonale organizované, takže oběti raději zaplatí povinný měsíční obnos, než by snášeli jejich brutální útoky, nebo dokonce riskovali, že jejich mnohdy celoživotní dílo bude zničeno. Víš, proč jsem přišel, slečinko? Naval prachy. Tak si poslušte. To my neděláme, lidi nám platí dobrovolně. A příště, ať je máš připravený. 100 dolarový gang byl jedním z nejhorších. Vyděšení živnostníci nikdy nic neohlásili, takže policie neměla důvod zasáhnout. Je to dost dobrý. Chodíme sem rádi. Na špagety. Jsou nejlepší v New Yorku. Ale 17. srpna udělal 100 dolarový gang konečně první chybu. Už jsi to rozmyslel? Signore, já nemám. Velká familia, rozumíte? Vždyť já už mám 7 dětí. Představte si, že jsou to samý holky. Moje žena mi pořád slibuje syna. 6krát to nevyšlo, tak třeba tentokrát. Bože, když se to narodilo, mamma mia, byla to zase holka. Giuseppe Ketchup. Ano, hned to bude, promiňte. Prosím, pane. Mm-hmm. Sedte bambini, signore. Rozumíte, že prý je to radost. Ale jak je mám uživit? Víte, co mě to stojí? Já 100 dolarů nemám. Hospoda ti jde dobře. Ano, nechcete špagety? Na těch se nedá vydělat. Pochopil jste, signore? Tak vypadněte. Avanti, slyšíte? Ty jsi nerozuměl, lumpe? Vypadně! A nevrací se, slyšíš? Avanti, avanti! Omlouvám se, panstvo, za malou nepříjemnost, prosím. Hmm.
Staňte. Giuseppe Barca, policie, 100 dolarový gang. Kdo ho zabil? To já nevím, nebyl jsem u toho. Rychle, padáme odtud. Proč jste toho podělanýho Itala zabili? Já jsem nestřílel. Já taky ne. Někdo to musel udělat. Mluvte! Vykašli se na to. New York. Jedno z největších měst světa. Téměř 15 milionů lidí chodí jeho ulicemi, parky a jezdí v metru. Mezi nimi tisíce zločinců. Někteří z nich pracují na svou pěst, jiní v organizovaných bandách. Tohle je hlavní centrála FBI, nejschopnější policejní síla na světě. Má k dispozici nejmodernější technické prostředky k boji proti zločinu. S těmito prostředky pracují odborníci. Lidé, kteří jsou schopni tuto techniku používat jako velmi účinnou zbraň. Denně zápasí s podsvětím. Je to náročné. A velmi často jde o život. Hovor pro Jerryho Kotna. Hovor pro Jerryho Kotna. Důležitá zpráva pro pana Kotna. Hovor pro Jerryho Kotna. Jerry, to je pro tebe. Tady je Kotn. Jerry, schání vás pan Haj, prý to spichá. To se dalo čekat, ahoj. Musím jít na centrálu, tak to sundejte dolů. Stejně se tady dneska s náma nudil. Něco ti řeknu, náhodou to pro mě byla docela příjemná změna. Ahoj, Jerry. Ahoj. Řekni Hájovi, že jsem tady. Ano, hned. Jerry Cotton už přišel. Tady jsou záznamy městské policie. Děkuji. A co je s Jerrym? Už je tady. Tak ať jde okamžitě dál. Ano, pošlu ho sem. Jako obvykle, popis místa činu, pitevní nález, otisky prstů a žádný svědek. A jako obvykle nám chybí pachatel. Nikdo nic neviděl? Ne, ale zdá se, že toho Itala vyřídil 100-dolarový gang. Roztahuje se po celém New Yorku. Ano, ale nejenom tady. Pokud vím, stejné problémy mají v Connecticutu a v New Jersey. Prý se tam našlo cigaretové pouzdro, na kterém jsou iniciály J.E. Zjistěte, jestli ho někdo nepostrádá. A Jerry, pojďte dál. Tak 100-dolaroví hoši vyřadili dalšího neochotného zákazníka ze hry, ale tentokrát definitivně. A nikdo nechce vypovídat. Teror je nejlepší způsob, jak lidem vnutit systém. Zatím jim to vycházelo, ale teď udělali chybu, vraždili. A to není jen tak. Sally, přineste mi ty spisy z Connecticutu a z New Jersey. Ano, hned. Vraždili a budou vraždit zase. Proč jste tak schlípli? Nelíbí se mi, co se stalo včera. Jsme teď v průšvihu. Jen pitomá náhoda. Kdyby zaplatil, byl by ještě živej. Kromě toho chtěl volat policii. Chceme vědět, kdo ho zastřelil. Co na tom záleží? Hlavně, že se nedovolal. Myslím, že to byl naprosto spravedlivý trest. Když odmítl zaplatit. Pořád jsme ještě neslyšeli, kdo včera u Giuseppa střílel.
Víte to? Proč to chcete vědět? Protože to přehnal, já vůbec nemám chutit za někoho sedět. Tak to stačí. Už jste se vypovídali? Vidím, že vám musím něco důležitého připomenout. Že jsme všichni na jedné lodi. No, už dost dlouho. Jo, to je teda fakt. No tak vidíte. Pěkně jsme si popovídali. A teď do práce. Aleku? Najdeš toho kluka, co vás včera viděl. Chlapče, co ty tady pohledáváš? Já jsem svědek. Svědkové sem chodí každou chvíli, ale většinou nejsou k ničemu. Ale já jsem viděl, jak ho zastřelili. To střílení nikdo neviděl? Ne, neviděl. Chybí nám určitý svědek. Bez něj tu bandu nedostaneme. V té restauraci byli hosté. Jak to, že nic neviděli? Je to pořád dokola. My je musíme chránit, ale oni nám nepomůžou. Pane Háji? Ano? Je tady nějaký člověk, který tvrdí, že byl včera večer v té restauraci a že ztratil pozlacené pouzdro na cigarety. Fielde za vámi. Hned to bude, pane Eriksne. Dobrý den. Jmenuji se Eriksne. Decker. Prý jste byl včera večer v restauraci u Giuseppeho, je to tak? Ano. A viděl jsem, jak napadli majitelé. Kdo ho napadl? Byli to 4 muži mezi 30 a 40. Postavou 3 velcí a 1 malý. Bylo na nich něco zvláštního? Ne, ale při té rvačce jsem přišel o cigaretové pouzdro. Našli jste ho? Myslíte, že ho poznáte? Rozhodně, byl to dárek. Sally, odveď pana Eriksna k Baileymu, ať udělá zápis. Ještě vám ukážou album zločinců, jestli někoho nepoznáte. A pak vám vrátí vaše pouzdro. Ano, děkuji. Pane Bailey, přivedu k vám jednoho svědka. A zajímají mě otisky prstů těch 100-dolarových hochů. Vaše nová frekvence je 2TV168. Tak, už je to tady. Já prima. No snad k ním ještě najdeme ty správné prsty. Nasledam. Vydírání ochranou číslo 60. Prosím. Ahoj, Soňo. No, tady to máš. Ahoj, Joe. Nemáš něco novýho o té vydělačské bandě? Počkejte chvilku, zrovna je to v mašině. To bude ještě hezky dlouho trvat. Výsledky mi pošly nahoru.
Buď zdrav, Jerry. Ty taky. Moc dobře to nevypadá. No, uvidíme. Ahoj, mladý. Vy jste taky z FBI? Ano. Člověk se jim nezavděčí. Nejdříve bylo potřeba vymezit teritorium 100-dolarového gengu. Plnou, prosím. Mm-hmm. Děkuju. Tak tento typ Jaguara ještě neznám. Však je taky novej. Je to pěkný auto. Ta pumpa je vaše? Jo. Vy nebydlíte v této čtvrti? Ne, na druhém konci města, jak jde obchod. Ujde to. Ale stejně, zdá se mi to zvláštní povolání pro ženu. Dejte si na něho pozor, slečno, je to hrozný proutník. To ještě nic není. Tady u pumpy člověk vyslechne všelijaký řeči. Zvykla jsem si. Znáte 100-dolarový gang? Proč se mě na to ptáte? Chtěli jsme navštívit přítele Giuseppeho, vařil moc dobré špagety. Ale je prý mrtvý. Jdete pozdě, zavraždili ho. Vy o tom něco víte? Tady v naší čtvrti to ví každej, ale nikdo nepromluví, ani já ne. Ten kluk šel prej někam do kina. Počkáme u metra. Jseš si jistý, že přijede metrem? Mm-hmm. Připrav se. Tady máš, udělej to. Udělej to ty. Dej ten granát Bobovi. Zavolejte doktora, prosím vás. Hned. Jak se cítíš, chlapče? Točí se mi hlava. Sleduje nás nějaký auto. Thank you.
objeď to z druhé strany. My budeme ve skladišti. Běžte nahoru. Ty půjdeš se mnou. Musíme se rozdělit ven do z druhé strany. To jste vy, šéfe? Měli jsme problém. Nějaký chlap nás sledoval, ale zbavili jsme se. Ne, bohužel utekl. Ale Jenkins se dostal. Dobře. Billy, opravdu tě nic nebolí. Už je to dobrý. Ty, File, vážně pojedeme k panu Himesovi. Jmenuje se Hy. Je to tvůj šéf? Jo, je to můj šéf. Doufám, že tam bude ten vrátnej, co mě minule vyhodil. Vlez si dovnitř. Proč nemůžu sedět vpřed? No tak, Billy. Ale proč ne, dědo? Já bych chtěl sedět prosím, vpředu. Prosím, nasedni. A teď já, pardon. Tak zatím. Naschledanou. Ještě se tu zastavíme.
Jeden z těch chlapů přišel o život, ale neměl u sebe žádný průkaz totožnosti. Zbytku se bohužel podařilo utéct. Konec. Vítám tě, Jerry. Ahoj, Majku. Ahoj, Jerry. Ahoj, Bile, rád tě zase vidím. Tady je vzorek jeho obleku. Byl z dobré látky. A divíš se, víš, co měli peněz? Hmm. Dobrý den, pane Sharpe, objevil jste něco? Něco by to bylo. Na kalhotách toho muže jsme našli zbytky zvířecí srsti. A zjistil jste, co je to za zvíře? Ano, to jsem zjistil. To zvíře se jmenuje foka vitulína. To jsem v životě neslyšel. Je bílá? Žije v polárních oblastech. Foka vitulína? Jak s černými skvrnami. Je to sealskin. Sealskin? Tuleň. Ano, díky. Bál jsem se, že budu muset na radu do zoo. Takže vystoupil z auta a šel směrem k restauraci. Ano, pozoroval jsem, co dělá. Ty ses vůbec nebál? No, možná trochu jo, ale až potom, když se ten chlap přiblížil ke mně. Co myslíš tím potom? No přece až potom výstřelu, díval jsem se oknem. Který z nich střílel? To nevím, ale nebyl to nikdo z gangstru. Říkal jsem si, jak se ten chlap asi dostal dovnitř a pak vystřelil. Uměl bys ho popsat? Ne, nezlobte se, ale stalo se to hrozně rychle. Neměl třeba na sobě něco zvláštního? Neměl, byl jako ostatní. Jen oblek měl nové, jo, a taky měl na ruce nějaký náramek. To se přece chlapovi nehodí. Ale jak vypadal, to nevím. Příště se budu dívat líp, abych vám pomohl, pane. Jaký byl ten náramek, zlatý nebo stříbrný? To nevím, nezlobte se. Moc si nám pomohl, jsi hotový detektiv. Až budu velký, vezmete mě. Až vyrosteš, zavolej mi. File, vezmi si ho na starost. Jistě, pane. Pojď, máme spolu ještě další práci, Billy. Zatím naschle, pane Háj. Ahoj. Jo, File, ještě moment, prosím. Ten kluk je hotový Sherlock Holmes, ví toho hodně. No právě. Ta banda mu teď nedá pokoj. Postarej se o jeho bezpečnost. Nesmíme nic riskovat. Co se týče toho vašeho nápadu s benzinovou pumpou, je výborný. Dejte se do toho. Naschledanou. File, moc ti to sluší. Slyšíš? Víš co, navíc se mi tu líbí. Proč? Míň práce. Jen se neboj, kamaráde. Za pár minut se z té práce zblázníš, za to ti ručím. To přece nemůžete vědět. Některé dny bývají u pumpy slabší. A jiné silnější. Jistě, hlavně pokud jde o zákazníky, na který tu čekáte. Tak jste to myslel? Ano, přesně tak. No tak u téhle návštěvy být nemusím. Ještě jednou vám, slečno Letimerová, musím poděkovat za to, že nám pomáháte. Nebylo to lehký rozhodnutí, ale když ti chlapi hodili ten granát po Bilim, rozhodli za mě. A vůbec neříkejte mi, slečno Letimerová. Prosím? Jsem Sophie. No ovšem, Sophie je hezké jméno, myslím, že se k vám ohromně hodí. Za jak dlouho se budu moct vrátit do práce? No, ještě nevím. Možná za 3, za 4 dny. A teď mi něco slíbíte, ano? Když to dobře dopadne, povečeříme spolu. Když mě tak hezky zvete. Co si přejete? Jste tu novej? Jo. Myslím, že jste udělal dobře, když jste vystřídal slečnu Letimerovou. Je tu dobrý kšeft, hodně zákazníků. Proto jsem tady. Jak dlouho pracujete v téhle branži? Skoro celý život. Pokud v ní chcete zůstat, domluvíme se na jedny věci. Zaplatíte nám dobrovolně $100 měsíčně a my vás necháme pracovat. Co nemyslíte vážně, pane? Ano, myslím. Budete pravidelně platit a my vás budeme chránit. Nezdá se vám to férový obchod? To teda nezdá, já jsem zvyklý chránit se sám. Však vy si to ještě rozmyslíte.
Nemyslete si, osamělí hráči nejsou v téhle čtvrti zrovna v bezpečí. Nedám se vydírat, ale mám pro vás jiný návrh. Jaký? Že odtud vypadnete a už se nikdy nevrátíte. Varoval jsem vás, jestli nám tak odmítnete já vám platit. Zaplatím hned. Tak to se ti povedlo, starouši. Neměl jsem ho rovnou zadržet? To rozhodně ne, File, musí nás přivést na stopu celé party. Myslíš, že se ti ho podařilo vyfotit? Já si myslím, že jo. Obrázek jako od Rembrandta. To bude mít Háje radost. Všechno probíhá podle plánu. Fajn, ale buďte opatrní. Jerry, já tady zůstanu. Co? Vy tu chcete zůstat? Budete se s tím muset smířit. Je to moje benzínka. Jenže se v ní každou chvilku začne střílet a to je pro vás nebezpečné, nemyslíte? A pro vás dva to není nebezpečný? U nás je to něco jiného, je to naše práce, ale pro takovou hezkou dívku? Já jsem se totiž rozhodla, že tu zůstanu a budu vám pomáhat. Cože? Vy špatně slyšíte? Ale rozhodla jsem se tu zůstat s váma. Počkejte. Je to jasný? Je to zlý, ten bude tvrdej. Jo? Jo, prej nechce ochranu. Vážně? Bude jí chtít. Dej sem granát, přesvědčíme ho. Jo, už jsem volal hasiče. Pumpař musel být nastrčen. Neboj, já je se třesu. Tenhle novej vynález se klukům vážně povedl. S tou malou vysílačkou na kapotě se nás nezbavil. Couvni a jeď doprava. Co pak jsem Aleku mohl vědět, že je to fízl? Slyšíš mě? Vždyť byste to přece taky nevěděli. Měl jsem zkrátka jenom větší smůlu než jindy. Tentokrát jsi měl vážně smůlu. Mají tvou fotku. Měli by být někde tady. Hele.
Jo, maximálně 100 metrů odtud. Tak, jdeme na to. Opatrně. Myslím, že nás našli. Vyřídím to sám. Aleku, rozvaž mě. Právě naopak. Když budou chtít otevřít tyhle dveře, vyletí do vzduchu i s tebou. Ne, počkej, mám u sebe $1000. Můžeš si je vzít, jenom mi rozvaž ruce. Aleku, za $1000, že mě tady nenecháš, že ne? Aleku, dám ti, kolik budeš chtít, slyšíš? Vrať se! Neotvírejte ty dveře! Pro boha, ne! Já jsem svázaný a na dveřích je dynamitová nálož! Neotvírejte, musíte se pokusit, plést sem oknem! Počkej, přivážu tě. Dělej. Vem si tohle. Dobrý. Tak. Thank you.
Vytáhnu tě, Jerry. Kde jsou ti ostatní? Kam utekli? Kde jsou? Mluv! Zlatá... ryba. Co to říkal? U zlaté ryby. Mám číslo telefonu. Ty si teda umíš vybrat? Ano, myslím, že se mi to bude líbit. Nevím, kam se dřív podívat. Přestaň si prohlížet ty vodní víly a raději se podívej tam. Vidíš ty židle? Foka vitulina. Tuleň. Pokusíme se vzít vzorek prochy z laboratoře. V tom případě bychom si měli na chvíli sednout k baru, ne? Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdržíte se chvilku? Moc rádi, ale řekněte mi, jak dlouho tu máte to akvárium? Už 3 měsíce. A poraďte mi, smím si některou z těch rybek vylovit? Záleží na tom, kolik chcete investovat. Naše vodní víly vám budou ochotně dělat společnost. To mě těší, rád některou z nich poznám. A prosím vás, kdo je tu šéfem? No přece slečna Delojová. Ta blondýnka za barem. Zdá se, že se ze mě stane pravidelný zákazník. Zamluvila byste mi laskavě stůl? S velkou radostí. Víš co? Zjisti všechno, co se dá o tomhle lokálu a o té ženě. Jistě, Jerry, ale dlužíš mi aspoň 2 panáky. Tak co máte dnes večer štěstí ve hře? Já mívám štěstí jen málo. Vždyť víte, co se říká. Kdo má neštěstí ve hře, mívá často štěstí v lásce. V tom případě jsem výjimka, nemám štěstí ve hře ani v lásce, že je to tak, Vilmo? Moc se lituješ. Dobrý večer. Máte překrásný podnik. Líbí se vám tady? Jsem přímo unešen. Ten nápad s vodními vílami a akváriem. Díky za pochvalu, pane... Robinson. Nehledáte partnera? To rozhodně ne, pane Robinson. No, to je škoda, mám rád bláznivé nápady. Chtěl bych si otevřít něco podobného u mě doma v Chicagu. Nepomůžete mi s tím? Ne, tenhle podnik mi stačí. Myslíte? Dá spoustu práce. Teď mě omluvte. Prosím. Ahoj. Jsou vážně senzační. Podobný akvárium jsem viděla v Renu, ale tohle je lepší. No ne? Ahoj, Lily. Neznáme se od někud? Jasně. Jedna pěknější než druhá. Že jo?
kockou. Tyhle chlapi nosí neštěstí. Pojďme vlísne. Nechci s nimi mít nic společného. Co se děje, Aleku? Nějaký malér? Dew je mrtvej. Jediný pohyb a střelím. Co tady hledáte? Zajímá mě, jak funguje to akvárium. A mě zase zajímá tohle. Prosím, poslušte si. Marie! Podívejte, mají tu i žabýho muže. Hele, něco se děje. Podívejte se na něj. Dobrou. Ahoj. No řekni, co bys dělal ty? Já jsem na něho namířil a on mi vyrazil pistoli a srazil mě do vody. Přestaň žvanit a řekni, co tady chtěl. Teď mluv. Řekl mi, že ho zajímají tyhle akvária. A ty jsi mu na to skočil, že? Jdeme k šéfovi. Ole. Vilmu Deljovou vypověděli z Belgie kvůli obchodu s drogami. Potom se objevila tady ve státech, ale dlouho nebylo jasné, z čeho vlastně žije. Klub u Zlaté ryby je legální, řídí ho člověk jménem Alek Korsky. Korsky je zřejmě jen nastrčená osoba, má u nás pár záznamů za menší přestupky. No, aspoň víme, kde se gang schází, ale prozatím nevíme, kdo je jeho šéfem. Jedno je jisté, Vilma Deljová to podle mého názoru nebude, na to je příliš malá ryba. Šéfem je někdo, kdo pracuje bezohledně. Neváhal by ani zabít dítě. Žena by v takovém případě zvolila jinou taktiku. Mluvím samozřejmě o ženách mimo zákon. Tak Jerry, vy už znáte všechny jejich skrýše. Ale s zatýkáním bych zatím nespěchal. Tyhle malé ryby nás přivedou k velkým. A pak vyplave i velký šéf. A toho chci dostat. Dostanu ho. Jsou účty v pořádku? Ano, všechno souhlasí. Uzavřel jsem měsíc a je... Počkej chvíli, Elisne. Pěkně vás tu vítám. Dovolte, abych se představil, Elisne. Ano, vzpomínám. A vy jste slečna Letinorová a rád jezdím k vaší pumpě. Nevěděla jsem, že pracujete tady. Ano, jsem ředitelem supermarketu. Smím vás aspoň na chvilku pozvat k sobě? Jistě. Jste nejhezčí pumpařka v celém městě. Děkuju, ale měl byste říct bývalá, protože nějací lotři vyhodili moji pumpu do povětří. Slyšel jsem o tom, to je hrozné. Nechápu, jak si mohli dovolit zaútočit na takovou krásnou dívku, jako jste vy. Musí to být banda netvorů. Možná vás tím chtěli přinutit, abyste zaplatila daň za tu jejich ochranu. Ale vy jste statečná dívka, dokázala jste se těm gangstrům postavit. Zbabilost je ohavná vlastnost.
Nemyslíte, že kdyby i ostatní živnostníci měli dost odvahy a odmítli jim platit, dali by pokoj? Možná, že máte pravdu. Vy jste udělala první krok. Ale k čemu to bylo? Zničili vám pumpu. Já bych na vašem místě radši zaplatil. Vám se to mluví, když máte peníze. Já už musím jít. Ráda jsem vás poznala, pane Eriksne. Ještě něco. Pokud byste cokoliv potřebovala, slečno Letimerová, obraťte se na mě, rád vám pomohu. Snad to už nebude nutné, pane Eriksne, ale stejně vám děkuju za vaši laskavost. Naschledanou. Naschledanou. Jak se máte, Jerry? Je něco novýho? Jen to, že gang už ví, že ta pumpa byla past. A co se teď stane? Nejspíš se sem vrátí. Naštěstí tu nejsem sama, tak se nemusím bát. Nemusíte. Když se lidé bojí, dělají chyby. Velké chyby. Ano, prosím. Haló? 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 Nehlásí se. Nehlásí se. Je teď doma. Tak jdeme. Jerry? Ano? Uvařila jsem kávu, dáte si? Moc rád. Chcete mléko a cukr? Ne, jen černou. Doufám, že vám bude chutnat. Ano, v novinách psali, že Letimerová vaří tu nejlepší kávu. No jo. Její byt je tam nahoře. Jdi na to. Já budu čekat za rohem. Vešel do protějšího domu. Znáte ho? Toho muže neznám, ale určitě tam nebydlí. Dobrý den. Co je? Telefonní společnost tady provádí kontrolu. Vždyť jste tady byli před měsícem. Sophie, teď se nepřibližujte k oknu. Sophie? To jste vy, odkud voláte? Schovejte se do kuchyně a nevycházejte, ať se venku děje cokoliv. Rozuměla jste? Ano, rozuměla. No tak, posaď se tam. Ze mě práskače neuděláte, i kdybyste mě třeba mučil. Já vám nic neřeknu. Nepovídej. Zatím se tě na nic neptám. No, už bylo na čase.
Jsi v pořádku, Jerry? Jsem. Jdeme na to, File. Podle plánu? Ano, podle plánu. Takže sanitka vyjíždí. Fajn. Pozor tam. Dobrý, dobrý. Zastav tady. Můžeme. Jo. Prosím vás, nepřekážejte, není tu nic vidění. Chlapci, nepliťte se tady. Sundám ti to. Tak a přeju ti hezký večer. A co mám dělat? To je tvoje věc. Kámoši jistě čekají. Ale to nejde. Když zjistí, že je ta holka ještě živá, tak mě zabijou, chápete to? Já to chápu, ale není to moje věc. Kdo měl co dělat s FBI, je mrtvej. Dobře, víte, že mě zabijou. O tom nemám ani tušení. V životě by mě to nenapadlo. Dělej. Nasedí. Tak zavři to a jedem. Uvolním vám cestu. Pozor tam vpředu. Rozejděte se, ano? Tak jeďte. Pozor, paní. Myslíš, že jedou ke Zlaté rybě? Aha. Šéf tam poslal 3 lidi, aby nám pomohli. Jo, a nezapomeň, že mi dlužíš 2 panáky. Dostaneš je. Dvojitou whisky pro Patrika, zaslouží si. Takže se to povedlo? Jo, dokonale. Patrik se dneska překonal. Měl vždycky dobrou mužku. Prosím tě, dej mi jedno pivo, jo? Haló? Dejte mi šéfa 100-dolárového genku. Co prosím? Že volá jedna jeho zákaznice. Nerozumím. Bude to pro něho překvapení. Já... Určitě bude Počkejte, rád, až mě uslyší. Zavolejte mi ho. Aleko? Haló? Tady je Sophie Letimerová. Naletěl jste mu, co? Váš přítel mě totiž nezabil. Co? Odkud voláte? No, z FBI. Mají tady jednoho moc zajímavého svědka. Byl v restauraci u Giuseppeho. A řekněte svým hochům, že je pozdravuje Sophie Letimerová. Ptala se na šéfa, že? Není to divný? Zřejmě něco ví, ale těžko říct, co? Zavolej Bruce. No tak, zdá se, že jsi nám neřekl všechno. Ta ženská totiž žije, zrovna mi volala. Kam tak spěcháš? Nebo se ti udělalo špatně? Je tam Bruce? Hlídejte ho. Prosím. Tak co si dáme k pití? Ještě nevím. Podívám se, co mají. Ty zbavili hajzle. Pánové, zatýkáme vás FBI. Zůstaň tady a když bude potřeba, pomoz Vilmi. Dobře.
Poslouchám vás. Jerry vzkazuje, že má horkou stopu. No, už byl nejvyšší čas. Co bude s Billym? Snad je u svojí tety v bezpečí. Ten gang se k němu nesmí dostat. Spolehněte se. Vysvětlili jsme jí to. Myslím, že ta žena je spolehlivá. No, to doufám, Sally. Shriver nadhazuje, míč letí a obecenstvo vzrušení vstává ze sedadel. Chicago má poslední naději zvrátit výsledek zápasu, ale zdá se, že k překvapení nedojde, protože domácí mají velkou převahu. Borci New Yorku jsou lepší a patrně splní úlohu favorita. Je už téměř rozhodnuto. Výsledek dnešního zápasu 4:1. To je hrozné. Překvapí. No tak, hněte sebou, kluci. Poslední naděje chicagského mužstva. Darrenovi se asi jen stěží, podaří doběhnout k metě včas. Billy, nemůžeš tu televizi trochu stlumit. Ale teto, já jsem si sadil na Chicago a oni prohráli. V dnešním zápase zvítězí junior 4:2. Přeji dobré odpoledne. Uslyšte, taky vám při sledování takového napínavého zápasu tak vyhládne. V tom případě mám pro vás radu. Zajděte do nejbližšího supermarketu a kupte si kukuřičné lupinky, cukr a krabici mléka. Získáte tak spoustu ztracené energie. Zkuste to, nebudete litovat. Kukuřičné lupinky si můžete koupit v každém supermarketu ve vaší čtvrti. A nyní rekapitulace. Už na začátku utkání měl jasnou převahu tým New Yorku. Nahledal, pojď. Jen pojď dál, Poldo. Už jsme na tebe čekali. A prosil bych ruce nahoru. Jak si přejete? Jerry, ten chlap mě sem přitáhl. Ty zmlkni. Co tu chcete? FBI, jste zatčeni. A z čeho mě obvinujete? Vím, že zavraždil Giuseppeho. Viděl jsem ho. Viděl jsem, jak střílel. Slyšel jste to? To přece není svědek, kterému soud uvěří. Aleku? Ano? Odveď toho pána do sklepa a ukaž mu, jak funguje topení. Ale hlavně si dej záležet na tom, aby pochopil, že si nesmí dovolit bezdůvodně obvinit bezúhonného občana. Jasně, šéfe. Už leží. Ale zase vstane. Hněte sebou, obraťte se a ruce nahoru. Jerry! Moc nevyskakuj, Poldo, a odhoď ty zbraně. Pěkně vítám, Brucey. Nemáme čas, abychom se s ním vybavovali. Vyřiďte ho ve sklepě, ale bez svědků. Sejdeme se na smluveném místě. Jasný? A co bude s tím klukem? Postarám se o něj. Je to náš dar z nebes. Ericksone, varuju vás. Nechte to dítě. Mám toho na vás už dost. Zavři hubu, frajere, a hni sebou. Ve sklepě se ti bude moc líbit. Ještě se uvidíme, Billy. No.
A my si spolu uděláme malý výlet. Tvrdil jsi, že tě technika zajímá. Nemáme čas, dělej. Kdo se v tomhle sklepě ztratí, už nevyleze. Než mě vyřídíte, prozradím vám malé tajemství. Nejsme ani zvědaví. Ale měli byste být. Váš šéf vám právě teď utíká z penězi. A FBI tu bude během 3 minut. Na tohle vám neskočím. Víte, že máte na kahánku. Vy mi nevěříte. Zavři už hubu. Aleku, skončí to s ním, dokud není pozdě. Jsem pistoli. Podívej tam nahoře. Teď. Pane Háji, tady je Jerry. Hlava toho gengu se jmenuje Erickson. Utekl a vzal s sebou Billyho jako rukojmí. Ke všemu ještě i únos. Nesmějí vám utéct, Jerry. Rozumím, pane, pokusím se. A spojte se s Fergusonem, hlídá Vilmu Deloyovou. Myslím, že nás dovede až k velkému šéfovi. Fergusonova frekvence je ZF384. Ozvěte se brzy. Pozor, pozor. Všem sekcím. Mluví k vám vedoucí oddělení Háj. 100-dolarový gang právě unesl malého chlapce. Schůzka šéfu sekcí je za hodinu u mě. Ta Deloyová právě nastoupila do vozu na rohu 94. Ta banda vyděračů si říká 100-dolaroví chlapci. Dnes odpoledne unesli dítě. Skoro všichni jsou na seznamu hledaných osob.
Musíme to dítě zachránit. Je to bílý kabriolet. Značka Stingray, model 64. Jede velkou rychlostí směrem k Western Cross. Chlapec sedí uvnitř. Žádám o další pokyny. Držte se ho a podávejte zprávy. Pánové, pro tuhle chvíli platí rozkaz. Unikající vůz dítětem musí mít všude volný průjezd. Musíme ho sledovat z povzdálí, ale s maximální opatrností. Zpráva všem vozům, zpráva všem vozům. Buďte stále napřed. Sedm, čtyři, šest. Sedm, čtyři, šest, jdu směrem na Western Cross. Nepřibližujte se k sledovanému vozu. Jedinou výjimku má Jerry Cotton. 7-5, neslyším vás. 7-5, máme vás. Pobřežní policii F2. Budeme potřebovat vaši pomoc, čekejte. Sally? Ano, pane Háji. Hlášení od Jerryho spojujte rovnou ke mně. Fergusone? Přebírám velení, jedu za ním. Ohlaste se v centrále. Jerry. Ano, Jerry, co se děje? Zavěsil jsem se za něj. Ví Erickson, že ho sledujete? Zřejmě ano, myslím, že mě vidí. Nechci se k němu moc přibližovat, abych neohrozil Billyho. Dobře, tak pokračujte. A jste napojen přímo ke mně do kanceláře. Rozumím. Sally? Poslouchám vás. Sežeňte šéfa ústředního rádia. Ano, hned. Mluvte, prosím. Morris? Slyším. Vyzvěte soukromá letiště, aby přerušila provoz. Drž hubu, stejně je to všechno tvoje vina. To je vina? Jsem asi 50 metrů za ní. Upozorněte ostatní, ať se drží zpátky. Nechci ohrozit život toho chlapce. ZF387, ohlaste se. Ano, slyším vás. File, dávejte pozor, změna. Je potřeba vyklidit oblast Barringtonu. Celý závěr akce má na starosti Jerry. Centrálo? Operace 100-dolarový gang. Všechny naše jednotky opustí oblast Barringtonu. Policejním vozům. Zdržte se akcí v okolí Barringtonu. Každý pohyb hlaste vysílačkou. Akci dokončí Jerry Cotton. Slyšel jsi Jerry? Slyšel a teď mi drž palce. Co šílíš? Tak ještě pár minut a jsme tam. Už aby jsme byli v letadle. Ale nejdřív vyřídím toho hajzla.
stojíme v Beringtonském lomu. Myslím, že pokud Erickson úplně nepřišel o rozum, vydá mi teď toho chlapce. S jeho rozumem se nedá moc počítat, ale snad vám ho vydá. Pokračujte v akci, Jerry. A zachraňte to dítě. Doufám, že ho zachráním. Eriksene, chci se s vámi domluvit. Víte, že nemáte šanci. Dávám vám 20 vteřin. Vzdejte se a vydejte mi chlapce. Slyšíte mě? Pusťte Billyho ven a pošlete ho ke mně. Eriksene, vy moc dobře víte, že jestli se mu něco stane, čeká vás elektrické křeslo. Tak ho pusťte. Nesnáším ultimáta. Řekl si o to. Pust ho ven. Slyšíš, vyhoď ho. Nic neudělal. Nedovolím ti to. To jsme si nedomluvili. Jak chceš. Jsem na letišti v Beringtonu. Mají tu připravené letadlo. Ne, já nikam nejdu. A tak dělej. Nechte mě, pane. Slyšíš, pusť ho. Říkám ti, pusť ho. Hasíš, teď ho potřebujeme. Ne, nech ho jít. Eriksene, stůjte. Jestli se přiblížíte, tak ho zabiju. A zahoďte tu zbraň. Hodně daleko! Jerry! Dělej, prestav! Skoč sem na kapotu! To nejde! Dokážeš to! No tak, Billy, zkus to! Opravdový výlet letadlem vzal Jerry Billyho až za týden.
Jerry, centrála, volej. Hmm. Poslouchám. Jerry, tady je háj. Zmizelo 20 sudů s nitroglycerinem. Cože zmizelo? Nitroglycerin. Hned jsem tam. Kapitáne, jdeme na přistání. České znění připravila firma Eurokin. Vyrobila česká nezávislá televizní společnost Nova 1996.